Čau, tady Fudin z Odzabí 10 prasat, jsme u dalšího třetího partu na Spyra jedničku. Chystáme se teda skočit do balonu a dostat se do nového světa. Nevím, jestli bude nějaký boss fight nebo něco. Tak uvidíme. Go to Peacekeepers. Jak jsem uskočil na hlavu, tyjo. To je dobrý. Peacekeepers World. Se to pěkně stmavilo. A vypadá to, že nás to normálně hodí do jejich světa. Tak, tady osvobodíme prvního draka. Titána, Titan. Welcome to Peacekeeper, Spyro. Look how our treasure has been turned against us and stolen. Recover our treasure, Spyro. Collect treasure, got it. Takže musíme poklady ukradnuté sbírat. Jinak tady jsem poprvý vůbec, jsem tady ještě nebyl ani nic, takže... What the fuck? Tady nějaký dělo, ty jo. Jo, ona mě chce normálně střílet. To je dobrý, hele, já si ho můžu otočit. Dobře, ono to fakt střílí. Ha! Mě na něho, ukáž? Asi míň. To nám točí. Bum. Haha, to je dobrý. To tohle nevypadá moc jako domovský svět. Nebo je tu nějaká brána, od Suchýho kaňonu. Tam ještě nebudu, ještě se podívám tady. LOL. Mají stany, kterou, no už nemají teda. Jsem je jim zruš. To mi nastavuje prdel. Tohle je co? Je v tomhle se utopím, jo? Aha, tak to jste nemohli říct třeba. Máme třetí kuličku, která nevím k čemu. Já se s ní sbírají teda, protože život je náhradní. Takže jich půjde ty lesos. Dál, ale my si souhodíme draka. Magnuse. Hi, Spyro! Sparks the Dragonfly has been doing a good job protecting you. Make sure to keep him strong by feeding him lots of butterflies. Ok, nic novýho. Tam vidím další level schovaný. Ledová jeskyně, to ještě necháme tady. Zatím vidím teda, že to jsou dva. Ej, kam jdeš? Proč mi... Sám zatáčel, tyjo, doprava. To bedničky, tyjo. Někde tady bude nějaký klíček, ale... Dark tršem. Mě hodně dobře. Ale možná rozbiju hlavou, tyjo. Se vůbec nedivím. Nebo těma, asi těma raketometama, nebo co to mají za... Se první, tam nic není. Se první asi podíváme kam. Asi do levelu Dr. Chen. Tak jo. Dr. Chen. Okay, let me just set. Do it. What the fuck?
guy thinks he's so cool. You don't know what it's been like listening to him over and over. But I'll tell you one thing. He should watch his back. Měl by si krýt svoje záda, takže ho musíme spálit. Jo? Jako jak udělat? To se musím schovat nebo? Lol. Tak mu ohni, pro boha. Fire up, please. Debil. Bože můj. Úplně přesně prostě tam. Naštěstí už to nemusím teda dělat znova. A tohle se podaří jenom mě. Tak dostaneme se do toho úzkýho světa konečně zpátky. Vracíme se domů. Jej. Ne, proč? To vám nepomůže ty strany. A podíváme se do levelu, který je tady schovaný dole. A je tož ledová jeskyně. Ice cavern.
word of caution, little one. Wait until you grow big, like me, before charging those large enemies. No jo. Jaký napadlo. Ok, tak to je rád. Hele, jdu se vždycky takhle. Si bojím, že to je nějaký tenhle. Stejně nemám ještě klíček. Nevím, kde se bere. Ježiši, já jsem takový trotel. Já jsem tak zvyklý, že ten Spyro ještě zaglajduje trošku. Up ahead are wearing armor, and in the ice cave, armor can make their feet very slippery. Thank you for releasing me. I need that song. That's a big level, isn't it? It's a little bit difficult. Se změnil motýla. Tak na to. Tam se dostanu jako já. Ježiši, proč? Jeden drak ještě tam musím smát. No ono, to se vždycky trefí. No tak rasty radši asi ne. Vidíme, jestli to po nás bude chtít tolik draků. Ale tady je tajná stezka.
kamera je tak blbá, ale to je vidíš, co je úplně špatně. O, to tam. Nemám, mám jen 0 životů, tak se musím dávat. Nebudu riskovat. Thank you for releasing me. Děkujeme, naschle. Pane dráče. Tady máme co? Tak. A život. Ale vůbec nevím, jak se k ním dostat. Že to nebudu ani zkoušet. Teda, že by to byla třeba nějaká polisná stěna nebo něco, ale to nevím. S prasklinou, přes to bývá, asi nic. Ani to? Tak nic, tak půjdeme domů. Tak, a já to tady až doletíme ukončím a uvidíme se u dalšího partu 4. Tak zatím, čus.